Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Pixel Piracy. My jsme dopluli na ostrov, kde mají bubny, evidentně. A hlavně jsou tu nějací divocí piráti, divoký pirát Kenny, který se právě skoro zabil. A cože? A je tu divoký pirát Kerry a divoký pirát Felix. No, asi počkáme, až se Kenny zabije. Tak pojďte. Je tak akční hudba, ale... Pojďte sem. Vyčkejte schválně si... Au, přestane, choďte, volové! Zdičte to, kapitáne, zdič to. Ježišmarja, kdo má ten prut? Briane, ty blbče. Vem si něco. Zdičte to, kapitáne. Ježišmarja, my jsme se málem tady pozabíjeli. Přes blbejkeř. A ještě jsme se smáli Kennymu. Ještě jsme se smáli Kennymu, že se zabil. oni zabili Kennyho, no. Ach jo. Zkusíme tu sochu. Woohoo! Ale nevím, co nám to dalo furt. Musím si asi někdy podívat na internet, na což samozřejmě zapomenu a... úplně zbytečný. Jsme hladoví, tak se zkusíme trošku napapat tady toho keříku, který teda skoro nic nedává, ale tak aspoň něco, že jo? Lepší než nic. Ale hoši, pojďte s... Ježiš... Tak. Hurá. Hurá, už jedí. No super. Ten keř mu vykryl útok. Jak mu ten keř může vykryt útok? Je to keř... Dobře. Máme ještě hlad? No, máme, no, tak. Hele, jsme piráti, keř nejíme. Jdeme! Ježiš, přestaňte to. Ne! Kapitáne! Kam? Ach jo. Občas je to s těma těžký, s těma pirátama. Máme jídlo, máme ryby, 4. 1, 2, 3 ryby. Tak, kapitán to uvaří. Brian něco zase nachytá. Jak jsme na tom s životama? S životama jsme na tom dobře, oni se léčí poměrně rychle. S morálkou jsme na tom blbě. Jsme na tom blbě s morálkou, nebo jsme na tom blbě s morálkou? S morálkou a s hladem. Kapitán má super morálku. Tak proč se nepoučíte kapitána? No, dobře, tak kapitán bude vařit a my pojedeme zase někam dál. Teď otázka, jestli si zajete do nějakého toho města a doplnit si morálku, anebo ještě, hele, tady jsou dva ostrovy. Ostrovy zvládáme dobře, ale tady je pirátský setkání, což znamená hodně peněz. Takže jdeme na ně. Mezitím tam dojedeme. A já se teda podívám, co ještě všechno máme, protože máme něco na morálku, že jo? No jasně, hele, ten má Máro, Máro, máš málo morálky, tak tomu dáme. Kdo má ještě málo morálky? Jako hodně málo. Nejmíň má asi tady Markus Hoffmann. To je na stáži z Německa pirát. Ich bin Markus Hoffmann. Já, das ist recht. A co máme dál? To musíme prodat. Máme zase nějaký ten grindstone, takže bychom mohli give passive to Brian. Jo, to je tohle. Aha, tomu něco vylepšilo? Asi jo. Bone blade. Horkému bone blade. Je škoda, že už tam nejsou ty hvězdičky, to docela jaksi to, no, značilo, že
to hodně vylepšil. Nevím, jestli vylepšovat ty katlese, to je asi zbytečný, co? Myslím, že asi jo. Co máme? Máme plenky, tak to dáme Adrianu Medoffovi, jako nováčkovi. To je novej, ne? Tak mu dáme plenky. Má nějaký pravidlo, že nováčci u nás nesejí plenky. Máme auto elixír. Jo, tomu můžu dát taky vlastně, a jakmile klesne pod... A, jakmile klesne pod 20 HPček, tak... Ne, dám mu to 20 HPček, jakmile klesne pod 10. No, to ujde. A jinak už nic třeba na morálku nemáme, co? A máme, máme rum! Ale to si necháme asi do nějaký kritický situace. Hoši! Tady by taky mohla hrát nějaká hudba, ne? Kapitán je hladovej. Všichni jsou nějaký hladoví. Nějaká pirátská hudba by mohla hrát tady na tom. Teď otázka, jestli si kupovat dalšího piráta. Nebo... Ale chytá ten... No nechytá, že jo? Chytej. Nebo nám dojdou ryby a chcípneme hlady. Se musím kouknout ještě na ty talenty. Na ty knížky, na ty skilly, co tam všechno je. Protože jsme zjistili, že ne všude je všechno. Což je škoda. Wow, to je Noémová archa! Kapitán Neumann, to je německá archa. My jsme v Německu doma. V německých vodách. Kapitán Neumann tady se svou ženou Bazilou, Bazila, zachránili spoustu zvířátek. A my bychom si asi mohli ochočit, co? Kdybychom měli ten příslušný skill. No a ty zvířátka, oni nám budou ubližovat nebo nám nebudou ubližovat? Protože mají tady papouška. Hele, papouška mají. To vlastně můžeme, papoušky můžeme... Máme tady animals, ale my nemáme ten skill, no, tak to je blbý, no. Tak jdeme na ně, no. Akorát, Brianne, ty si zase... To by mohlo být... Škoda, že to není automatický, že by si automaticky mohl brát... Automaticky by si mohl brát tu zbraň. Šachné zapta! Bazila i Neumanna. Zvířátka asi nic nedělají, co? Nedělají. Zapte slepici. Povražet! Nedívejte se. Bude trošku masakr. Budou jatka. Počkej, to tam leží? Ne, už myslím, že tam leží nějaký náš. Když oni z nich padají docela dobrý věci, no, tak proč? Akorát ty piráti, oni jaksi neutočejí na ně. Zapte papouška. Zapte kočku. Padne z kočky. Co se stalo? Level 8, aha. Je tady ještě někdo živej? Slepice. Slepice nám dala pírko a vejce. Tak jdeme zpátky. Hele, papoušek. Ajku, ty vole. Mazej. Ajk je jedinej spokojený, všichni jsou trošku rozladění. Kapčené plunder. Papoušek to schytal. Ale dostali jsme 80 zlata. Zlaťáků. Tak to je super. Počkej, to jídlo jste hoši snědli? To jídlo jste snědli asi, co? A vám to nějak moc nepomohlo, co? Hunger? No, nepomohlo. Kapitán má furt hlad. Brian Mendel, tady máš pruťáka a... Dáme si ship setup a dáme si food a dáme si ryby. Tak. Kapitáne, uvař to. A my jedeme zatím někam pryč. World map. Hele, město. Dobrý, tak tam zajedeme. Tam jsme ještě nebyli. Snad tam bude taverna, aby doplnili morálku a trošku jídla. By se docela hodilo. Jenže on to kapitán vždycky uvaří. A oni mu to sežerou. Ne, dobrý, teď se najedl. Tak to je fajn. Aspoň se taky nají. Máme dost zlata, já jsem se chtěl podívat, kolik stojí jako takový kanón a takhle, ale vzhledem k tomu, že blbej prut na chytání ryb stál 100 zlatáků, tak si nedokážu představit, kolik bude stát kanón a jak dlouho na to mám šetřit, to
To je trošku divný, ne? Ale tu taverna, dobrý. A je to bílofousáč. Salvador Coulard. Koupíme Salvadora Coularda. Je kapitán. Tady. Jídlo. No jo, ale nejsou tady skilly. Tak to jsme tady tak napůl správně. Kapitáne, půjdeme prodat tady nějaký věci. Tak, hele, máme rapír. Au, házecí ta, jo, aha, to nemáme, to kupujeme. Prodáme. Tady kudly a tady ty obyčejný katlesy. Tak. Tak, pojďte hoši. Jdeme se najíst. A napít. A koupíme si, ale tady další ale fousáč, Randall King. Randall King. Ten hlad jim vlastně stoupá v té hospodě jenom snad do nějaký půlky, ne? Mám takový pocit, jakože oni se sice najedí, ale jenom do půlky. Dobře, zapauzuj se. Takže můžeme koupit buď to Salvadora Coularda, to je jedna možnost, Lolita z Coltox Melt, Orlando Dalaklis, a kde je ten druhej, Randall King, au, he was White Wing Street Sweeper by Trade, no jo, ale má 70, stojí 70 a má stat value 14, což je asi víc než 10, že jo? Takže Randalla Kinga koupíme. Tak jo, jak jsme koupili dalšího piráta, i když jsem říkal, že ho kupovat nebudu. A doplnili jsme svý bílý fousáče. Kudlu nedostaneš, chlape, dostaneš katles asi. Tak, ten ti bude muset stačit. A dobrý, no. Tak, a budeme potřebovat talent pointy. Oh, 7 talent pointů, wow. Horkemu... Ne, range ne. Extra XP? Proč ne? A aby se vyhl a měl rychlost trochu, tak. A necháme si jich pár, protože chci kupovat ty knížky, no, tak uvidíme. Tak. Ještě ale nevím, komu to vůbec dáme, takže to se taky ukáže. Markus Hoffman toho má málo strašně. Chlape, ty musíš zesílit trochu. Adrian Medov toho má taky málo. Těm novým zatím nic moc dávat nebudeme, hele, ale on je dobrý, on má hodně agility a tak nějak rovnoměrně to má rozprostřený, ten tamhle už nemá nic. Tak jo, počkat, ještě jedna věc, hoši, morálku jste si doplnili. No jako, ne všichni, to je zajímavý, že ne všichni mají doplněnou. Brian chytá ryby v taverně, tak to je dobrý, to se mi líbí. To je iniciativa, kterou přijímám a oceňuju. Až chytí rybu, tak jdeme. Tak co? Chytíš to? Asi ne, tak jdeme. Pojďte na loď. Jo, ale ještě jsem si chtěl udělat třeba nějaký podpalubí, ne? To by jaky nebylo špatný. Shipseta. Hal. Máme toho docela dost. Tady můžeme odstranit ty žebříky. Můžeme odstranit i to okno. Deko, to je zeď, jo. To dáme sem, tak. A ty dáme hal. A dáme bum, bum, bum. Tak. A deko. Odstraníme tohle. Ale to tady necháme teda. To okno. Odstraníme tohle a dáme sem okno. Tak, žebříky odstraníme. A dáme sem. Žeby. Až bychom to udělali ještě jako... No takhle ne. Tohle. Můžu tohle? Nemůžu, on to musí být spojený. Tak nic, no. Počkat, ale oni tam budou... Nebudou vlastně, když budou chtít jít sem, tak polezou turima, a když budou chtít jít sem, tak polezou turima. Tak, to jsme... Vymysleli. To máme takhle.
A já jsem chtěl udělat nějaký ty úpravy, ale už nevím jaký, co. Že bychom tady udělali větší takhle to podpalubí. Tak. Proč ne? Proč ne? Máme něco misk? Krab. Je to bobok. Bobok. Bobek. A už je pisu. Naše letě jeden velký záchod. Tak jo. Jo, a ještě jedna věc. No jo, podívám se teďka, to je jedno, jestli se podívám teďka nebo na lodi. Máme ty pírka z těch slepic a vajíčka. Jenom jedno? Já myslím, že jsme jich vzali víc. Vždyť jich tam bylo víc, přece ne. A to je jedno. Zkušenosti. Někteří naši hoši, jako třeba Markus Hoffman, mají málo zkušeností. Takže jim trochu pomůžeme. Jo, my jsme dostali... Jo, aha, želví vajíčko. Hohoho. Výborně. Ale ono mu to vůbec nepomohlo nějak extra teda, abych pravdu řekl. Jakože ho to nevylevlovalo, no, což je škoda. Jeme, chlapi, ty s náma nejdeš, Veroniko. Ani ty, Salvadore. Sorry, Salvadore. Třeba příště. Třeba příště. Světová mapa. Hele, další piráti, no tak jdem na ně, proč ne? Potřebujeme město, kde koupíme nějaký ty skill pointy. The Black Spot. A koupíme tam pro někoho Black Spot, no. někdo vylevloval, super. A další věc, ship setup, food, jsme bez jídla. Super, Briane, tak chytej, dělej, nebo chcípneme hlady. No, já ten fishing budu muset koupit asi ještě jednomu, ne? Tyjo. Protože čím víc máme posádky, a ty ryby jako nenasytějí za stolik. A jemu to trvá strašně dlouho, než teďka něco chytí. To je jako... Jakože, jako hodně, no. Hele, tady jsou jenom dva. Ty vláho. Hele, chyť něco, Briane, dělej. Chytej. Proč ti se chytá? Chcípnem hlady. Ty bláho, Briane, ty vole. Vem si tohle. Jaký mají všichni level? Že to má jen 3, 3, 4, 6, 7, 8, 6, dobře. Tak pojďte na ně. A teď ale bude ten problém, že to budu muset takhle přelízat, no to je na prd. Možná uděláme, odstraníme to světlo a uděláme takhle celý. Wow, co to bylo? Tak jo. Běžte zpátky. Všechno jsme pobrali. To jsme pobrali. Máme hlad, kručí nám břiže. Plunder. 80 zlatáků. Super. Brian chytá. Ale nic nechytí. Dělej, tady jsou ryby, chytě. Aspoň jednu rybu. Hele, další město. Minneapolis. Tak jsme v Americe, ne v Německu. Ale už se tady docela blížíme do takových jaksi obtížnějších lokací. Jakože level 3. Hele, on fakt nic nechytá. Bude pruser. Já nechci kupovat jídlo. No, hurá. Jdeme rychle jdeme uvařit. Ship setup, food. A máme dvě, aha, dobře. Tak aspoň. A další, super. Ne, tohle, ship setup, food. Aha, to byla ona. Tak jo. Sam uložilo dřív, než se to zobrazilo. Tak, hoši, najeste se. Nějaký rybičky tu máme. Zase něco chytil? Nechytil vůbec nic. To je blbý. No ale tak, jestli tady je ta taverna v tomhle městě. Jakože je. Jakože není. To je blbý. Kam jdete?
Hele, tady by měly být jména, když na to najedu. Brian zpátky a chytat. Kapitán. Kapitán zůstal na lodi. Aha, to je super. Jo, nechytá ale. Kapitáne. Sem potřebujeme a sem potřebujeme do těchto dvou obchodů. Chytá, dobře. Fishing improved. Chytili jsme ryby, super. Jo, počkat, ale on je nažranej. Jak to, že se... Jo, on možná snědl nějaký jídlo, on možná snědl nějakou tu rybu, aha. Tak to jo. Tak, bacha. Ty bláho, tady jich je. Quadro Strike. 300 zlaťáků, ty bláho. To ne, to ne, to ne, to ne, to ne, to ne, to ne. Jak se to... Dobře, tak cleaning, cooking. Cooking, ne, cleaning, ne, fast learner, nevím, light steps, ne, sailing, ne, combat evasion, treasure coins, dash attack, boar strike, map awareness, beware of the locations of the map, to by se mohlo hodit, fishing, to by se mohlo hodit, druhý fishing určitě, cannon mastery, learn how to use cannons, super, to se hodí, 20 strikes, wow, swimming, plavání. Map reading, combat focus, doktor Aura. First mate, no. Otázka je, jestli bychom chtěli hrát bez saveů nebo se saveama, no. To se hodí, když se někdo rozhodne hrát bez saveů, jakože prostě si to nebude nahrávat a když mu zabijou kapitána, tak mu ho prostě zabijou. Nebo spíš si to hodí asi v tom hardcore módu nějakým, ne? Tam taky nějak, tam je něco podobného. Myslím, že jestli to nezměnili, tak furt jedu na tu princeznu. No nic. Map awareness, fishing, cannon mastery. Víc zlata z plundering ships, to není špatný. Vzhledem k tomu, že plundruju furt. A doktor Aurat. Teaches how to read map. Ship plunder, dáme si ship plunder. Dobře. Jdeme sem. A tady jsou blbosti. Jo, já jsem se chtěl podívat, jestli tam není na ty zvířata něco, ten skill, ale to jsem tam neviděl, co? Nebo jestli na to už není třeba skill. Kytky, nějaký obrázky, fakt ne. Za kolik můžu prodat? Já můžu prodat hovno. Dobře, prodáme hovno. Ryby ne, lampu ne, já tady ale nic neprodám, já to prodám vedle v tom obchodě, co? Tak, je tady to, ty zvířata? Já mám takový pocit, že jsem to tady nikde neviděl, 20 strike, swimming, board attack, board strike, treasure hunt, gun frenzy, ship plunder, není to tady. Dobře, takže co prodáme? Prodáme Oyster Shell, všechny, 195 zlaťáků. Prodáme vajíčku želvy a máme 642 zlaťáků. To je skvělý, to je skvělý, to je skvělý! Jo, a to už jsou všechny ty skilly. No dobře, a tady si koupíme druhý prut. A někoho naučíme... Běžte tam, běžte na palubu. Nikoho naučíme rybařit. Shovel. Na co lopatu? Na poklad? Fishing rod. Bojový fishing rod. Ten je na prd, ale. Koupíme obyčejný fishing rod. Throwing medicine. Aha, můžu házet lékárničky. Dobrý. Je tady mini pistol. 200 zlaťáků. Wow. A kolik to má? 5 útok.
Flail, flail je nějaký hřemdich, ne? Nebo něco takového. Tomahawk. Tomahawk je zajímavý. Ale koupíme zatím ten fishing rod. Tak, myslím, že on toho narybařil docela dost teďka. A raz, dva, tři, čtyři. Máme toho hodně. To se tam vykadí a hnedka se to vrátí uklidit. Tak, koho co naučíme? Jak jsme na tom s tím hladem teda? Ike je docela na tom blbě. O, sakra. Adrian Medoff na tom hodně blbě. Nemůže se něčeho najíst. Nemůže jako hnedka něco sníst. HP, morálka, HP. Restore 50% hunger. Fuj, to bylo ofous. Ale to neřeší situaci. Kapitán musí rychle něco uvařit. Kapitán musí něco rychle uvařit. My zatím rozprostřeme naše skilly a talent pointy a vydáme se na další dobrodružství. Já vám tady zatím děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase příště u dalšího dílu z PXL Piracy. Tak čau.